Zapínám. Zapínejte, Halo. Jsem přihlášený na tom disu, hovno, Spaceman jde. Potřebuju, Pavle, po tvých moderátorech, aby tady hodili Spacemana. Tak si ho sem hoď sám, máš práva, ty debile. Nemám práva. Víš, ty jsi takový hovnář zase. Kde je? Já ho nevidím ve žádným voiceu. Ale tak to zkusíme. Tak to zkusíme tak, ať to je, ať víme. Běžu do libovolný roomky, Spacey. Tady je Spaceman, už ho vidím. Zapínám ten Halo bus. Spacey? Ale už to mají zapínat. No čau, dobrý večer. Čau. Připravení na to, že dostanete? Strašně. Spacey, oni vůbec neví, s kým mluví, že? Já jsem dneska solidně rozmrdaný, takže nevím, jestli něco zahraju. Pohodě, Spacey, pohodě. Spacey, když ty jsi rozjebaný, tak pořád je to dvakrát víc. Pořád je to dvakrát víc, jak Pepa v jeho píku. Cože? Okay. Nic. Co máte za ranky v té hře? Pavle, ty znáš ty pravidla, abys to založil, tu customku podle toho? Jo, vidím je na Discordu, no. Tak to zkusíme tak, no, jak dobré, to je. No, tak teď... založ a pozvi pak. Počkej, takže... Spacey, trénoval jsi? No, tak dal jsem z toho také 3 streamy, no. Jako... Dobré, dobré. Znám základy. Lichare, co máš za rank? Platina 1. Mode Jaj. Editor. So Arena bad. Slayer, jak to? Kámo, kolik máš nahraných na té hře? Nevím. Tak dej shift up, ne? Ne, ty vole, já jsem odehrál na Microsoft Store většinu a pak mi tam přišlo fungovat, tak jsem pak přišel na Steam až. Fakt? Hm. To je halus. Počká, ty jsi jaký rank? Platina 6. Dobré, ale já jsem, a ty jsi v tom solo duo? Ne, open. Jsi až prdel, ne, to jak jsi udělal, prosím tě. No s Pavlem jsem hrál duo. Normálně jsme hráli, no. Ale tak zpravdě konzolistům to nahraješ na pohodu. To říká, přijom byl furt poslední, prosím tě, neposlouvaj, jo. Bylo těžké, jak jsem musel tahat furt. Furt jsem musel tahat. Ale ty jsi takovej čurák, Pepo, fakt, to není možný, no. Spacey rozjebem, oni jsou staří už. To víš, jo. Jinak, na čem si vás mám přijímat? Musím říct, že mě Pavel jako celkem dost překvapil. Nebudu kecat. Jak je pozvu, Spacey, jak je pozvu pak? Okay. Score to win 3? Počkej, score to win 3? Time limit. Záleží v jakém režimu. To je asi tím myslí capture the flag, jako to je na tři vlajky, ne? Aha. A odbol je na 200, ne, na 100. Na 100. Na 100 jedno kolo, no a musíš vyhrát 2. Primary. Chat, vy jste tak hezký. O primární zbraní tu nic není, tyjo. Chat, vy jste tak normálně dneska. Já myslím, že to je basic takhle. Damage resistance ratio 80%. Co tam ještě je? Career point frequency. Health vampirism. Tyhle tady můžeš se lifestealovat, jo? Co? Nebo můžeš si nastavit, že se lifestealuješ, no? No ne, dej tam turnajové pravidla. Já nevím, jaký jsou turnajové. Já bych vyzkoušel takový, jaký jsou. Skullspawn delay, career point frequency 2. Hlavně už tam něco dej, prosím tě. Jo, myslím, že už to mám. Počkej, sandbox, melee damage ratio 50%. Je to Halo, prostě. Bez granátu, Halo, nula. A znáš ty pravidla, jo? Jsou napsaný někde? Jo, na Discordu jsou 50%. Myslím, že... A jo, já na tom Discordu ještě ani nejsem, ty vole. Tež ne. Ani se tam nepřipojím. Tam připojím, až jde turnaje, ty vole, to prcáme. Asi, co jsem, abych tady skákal na nějaký Discord. Na co tady budu mít 30 Discordů, kurva? No, na co mi bude jako první výhra 100k, řekneš mi to? Na co mi to bude, ty prachy? Čemu mi to bude? No, dostal jsem vám pozvánku. To slova, jeden stream. Tak, já zkusím pozvat Space, můžu pozvat já? Já myslím, že bys měl, no. Možná to jde nastavit zase. No, ty jsi mě pozval? Jo, pozval. Space, mám tě na Steamu? Dá. Na Steamu asi, máš? Nejde mi tě pozvat. Jo, pozvat do hry, jo. S těma lichotkama. Jasný. Počkej, já jsem nebe po platina 1. Nejde to. Ty vole, najednou mi nejde tě pozvat do hry, nevím proč. Já nejsem platina 1. Počkej, nevím tak proč. Já to...
Já to změním ještě. To je můj status. Jo, lobby options. Invite only. Nejde nějak nastavit, že můžu i já pozývat? No, určitě to bude. Zamutovat, ne? Promote. Tak, jsi lídr. Find friends, počkat. Steam. Jo, dobrý. Už vím, jak na to. A teď Postbank, to, teď to už nemůžu nastavit. Jo, mám to tam. Tak. Můžu dát play? Já bych řekl, že jo, já bych řekl, že to je nastavený, no. Že Honza 66, jo, tak to je halus. Yes. Proč nejsi Honza 666? Já jsem to asi líbil, že? Nevím, neptej se mě. Proč se nemenuješ Krasavec? Že to už jsem. No právě. Počkej. Nemusíš psát na internetu něco, co jsi. No, to lidi poznají. To je pravda, většinou sem dáváš, co nejsi, že? Tak. Musíš si dát doby a motivační řečník a dalších 10 ještě prací. Vysoká škola života. Pracuješ v Durex. Asi. Ukážeš, jak to umíš rád, tak ne asi. Loading map. Co to je? Oddball? Dobré. Spacey, tady ti nemůžu šeptat taktiky. I tvoje flusnutí stojí víc než 100k, to je pravda, ty vole. No, no. Budeme se bavit mezi sebou, nebudeme do každé jiné růmky? Budeme tady normálně, ne? Tady. Jak chci slyšet, tak mi Michal breče, až bude dostávat. Tak o tohle bude čistě jenom o dostávání, no. Ale Spacey, pohoda, i kdybychom byli poslední, máme 5k každý, to je krása. Jo, můžeme jenom získat. To je pravda, no. Jenom získat, přesně, RTXem a úplně v piči na zdar bazar. 5k je 5k. Jasný. Děkuju za 50 korun, komikry, děkuju. Zahraj nezáka na topu, aha. Třetí může být, Pavle. Třetí, čtvrtí bychom mohli být, Spacey. No, mohli by. Čum, to jsme my, ne? Eagle, čum na nás, jak jsme tyhle sehraný v barvách, ty vole, to je prostě dobré. Jedem na to, Pavle, pojď. Počká, nemám anglickou furičky kláves, myslím si, jak jsme domluvení, jo? Jak jsme domluvení, klasická taktika, jo? Jak jsme domluvení, jo, Spacey, klasika. Domluvení jsme tak, že beru overshield. Jsou tam, pozor. Naproti. Co z nich neposeru? Označil jsem tě, jo? Označil jsem tě, kde byl. Jinak, jak se pinguje, prosím vás? Altem, jo. Aha, dostávám. Jdole, jak proběhl? Ty vole, jako, sorry, ale to se klasně vykurbiška. What the fuck? Co jste tam dali za pravidla? Pavle, do prdele! Pavle, já jsem to měl vteřinu. Pavle, 6-4 na výhru, jo? Tak ty jsi dobrý magor. Počkej, ale to tam dal Metla, to takhle bylo napsaný od Metly. Pavle, počkej, a ty životy jsou taky nějaký kurva malý. To je 80% damage resistance. Pravidla, ty životy jsou jak hovnu. To je tak, jak to tam napsal, že to je normální Counter Strike. To je normální Counter Strike. To je CSko. Jo, no. Akorát aspoň v tom CSku máš granáty, no. Tak to nejde, Pavle, Pavle. Pavle, tohle je úplně na hovno. 3 vteřiny, jo, odbor. Pavle, tohle má být u Capture the Flag. To je pravda, ne? Ne, bylo to i u toho odbolu napsaný. Pavle, tohle má být u Capture the Flag. Ne, Arena odbol. Arena odbol, score to win 3. Ale jako best of free, ne? To je best of free. Jo. Ne, jako evidentně tam má typo, no. Třílí dom je druhý, vlevo. No dobré, běž to zmínit, Pavle. Jo no, tohle... Tak to dohraje nejdřív, ne? Ale i ty jak to chceš dohrávat, to je bohru! Odboli na 100 bodů, nebo 150, ty vole, tohle je úplná sračka. Na Halo je za free, na Steamu. Tak vem ten míč a ukončí to, ne? Jo no, proč to nevímete? Už bych to dělal. Bo já nemám náboje. Ty vole, teď se dělá, ne? Mám to! Kurva! Pojď zajebu. Do prdele jsem přebíjel zrovna. Ty vole, oni vyhráli, ne? Ne. Ty vole, čumek nás porazili, Pavle.
Tak to je fakt prdel. Nebral si míč, Pepo, na to jak normálně bereš ty koule, tak tady si úplně ignoroval. Jo, tak co jsi měl dělat, když jsi to na hovno nastavil, ne? To jako, ale já jsem to sorry, nastavil tak, jak to bylo na Discordu. Tak se tady platí ani tu kouli sbírat, jako. Ne, to musí být do stovky bodů, ty vole. Skor Tubin 3, no mě jebne. No jak? To má být na Capture the Flag? Ale takhle to napsali v Discordu, tak a věc, je to špatně, tak tam dej stovku, no. Jak se to dělá? Lobby options? Ačka, celkově ty životy mi přijdou nějaký malý. No a takhle to tam je, takhle to tam je prostě. A ukáž mi ty pravidla, kde jsou? Na Discordu! Ty jsi v Discordu. A tam nejsem v té skupině! Kamu, doslova v té skupině je link na pozvánku. Ty to dobré, tam norma... mám v piči ligu. U toho linku máš komentář, ty vole. Normálně tam máš komentář. Počkat, ale já vím, já na rozdíl od vás už jsem tam dal Metlovi všechny moje údaje dneska. No ale na Discordu nejseš. No nejsem, no. Pošlu ten invite přes... Dobré, už jsem ale, na tom Pavle, Discordu. Ale Pavle, však se bude hrát i Team Deathmatch, ty vole. Team Deathmatch? Tak, když se pojádám na ty pravidla. No. Takže. Jako Slayer se bude hrát. Ne, Rules. No koukám, no. Takže, Arena Oddball. Score to win 3, tak jim jebe, ne? Ne, počkat, tady, ne, oni to zapomněli přejmenovat. Počkat, proč tam je dvakrát to samé? On tam dvakrát, Arena Oddball, no. Arena CTF, no, dvakrát Oddball, tam dali. Tam chybí jedny pravidla, aha, on to blbě skopíroval. Aha. Ty pravidla na Oddball, on je tam dal dvakrát a zapomněl tam dát jedno na Capture the Flag. Na Capture the Flag, ne. Tak já tam dám, no. Počkat, já tam dám Capture the Flag. No, round limit. Tak počkat, Capture the Flag a zapni to. Kde jsou pravidla na Team Slayer? Hey, ale u toho odbolu... Showmatch na rozehřátí bude beze změn. BTB Slayer Map Fragmentation. Nechápu. 8v8 to bude. Počkat, ale proč tam nedal pravidla na ten Team Slayer? Je jedno, tam jsou defaultní pravidla, tam píše. Dobré, tak počkat, jdu nastavit ten odbol. To je server, ne, lobby option, že? Ne, kde se to nastavuje? Mod editor. Takže dám tam Capture the Flag. Nebo mi dej práva, já to nastavím. Počkat. Match. Capture the Flag 10 minut. Round limit 3. Rounds to win, rounds to draw unlimited. Frag grenades 0, to se kde nastavuje. Respawn time. Delay 6 vteřin, ty jsi tam dal 10. 6 vteřin respawn. No to jsem nenašel, no. Career point frequency. Čau. Jak to jde? A kde se mění? Ten popular... Někoho zajebeš, vezmeš flajku a on tě střelí do zad. Arena CTF tam dáme. Mod editor. A, počkej, máš time takže limit 12 3. Zase. Jsme začali, Hinku. Time limit máme 10 minut. Round limit 3. Rounds to win 2. Respawn delay je 6 vteřin. Frag sandbox. Frag grenades 0. Melee damage ratio 50%. No. Kde to je? Co to tam bylo už? To je níž. Melee damage ratio je 50%. A health a damage. Damage resistance ratio 80. Team damage resistance ratio? To je ono? No. No dobré, ale už rychle. Dobré, tak já nemůžu za ty skurvený pravidla, já co si vymysleli. Já bych dal prostě stejný pravidla jak v Rankedu, když oni si myslí, že takhle by ne, se měli hrát do cený hry. Tak... Career point frequency. Proč tam zase dává ten oddball? Career point frequency 2 sekundy. A to asi tady nebude, ne? Tak, je to všechno dobře? Jo. Asi. I guess. A co je details overrides? Dobré, dáme to takhle. Jak se ti, prosím tě, jmenoval to korejské PUBG, jak si tady koukal na trojparní zpátky, nemůžu to nikdy najít. Super People se to jmenuje, Super People. Podle mě to dost neví, že s těmi melee atakama, ne? No já nevím, no, on se to možná vyváží tím, jak máš menší odolnost, netuším. Ten druhý respawn je vždycky. Mhm. Ten čas na respawn je strašně malej, no. 6 vteřin, no, je to rychlejší. Akorát nevím, jaká mapa to má být. Bazar. Bazar. No tak když to je 2v2, tam je jako tě moc těch malých map není, no. Tam máš ty vole, taky... Tam byla napsaná mapa. Ty obchody tam jsou, tak je to město.
Tři mapy tam jsou. Bazaar, Aquarius, Streets a Lightfire. Black at homing scoring through. Hej, kámo, ten... Arena CTF. Ne, on to má úplně... Ne, já jsem to udělal... Flag at home, jsem zapomněl, no to je jedno, prcáme na to, mělo by to být podobně tak, jak to je teď. Je teda divný, že tady je Cindershot, že se spawnuje místo Spankra. Cracknul ty? Kurva, sorry. Dobré, on už je na našem spavnu, ale otoč se. Otoč se na našem. Vydrž. Oh! Aha. Mraj dole. Aha, a pak že to není taky le, the fuck? Tak ty už si neměl shield, vole. Poser, ty vole. A kde jsem ztratil shield? Tak jsem tě střelil, ne? Pojď, tady. Do počkat, píči. Počkat, nějak ten damage, pes, ten damage je heru. Ty životy jsou divné. To je normální kotko, ty vole, mě zle. Nahoře. Mhm. Má overshield, bacha. Pavle, běžel k lajce. Aha. Za ten aha, overshield, který jsem použil na mojí kameře. What? Do píči, ty vole, hej já... Oni mají ty vole ještě, ne? Pojď ke mně, pojď ke mně, Spacey, to je rychle. Neboj, jsem tady. Nepomínej, jsme spolu vůbec. Já nevím, koho lítáš furt. The enemy carrier has revealed themselves. Ne, pojď. Kurva. Dobrej. Beru. Ať to nereturnou. Tu ta broka je na hovno úplně. No, je no. They're coming to murder you. They know where we are. Do prdele, Pepo! Aha. Kurva, on byl záda. Mrtvý. Jo, volaj ti, zajbou. Ty jsi mu chtěl až moc dát ten BM, viď? Yikes. Co? Ne, já jsem ti chtěl pomoct, jo. Čekám na tebe. Jsem nevěděl, že tak rychle umřeš. Čekám na tebe. Jo, jsem tu. Čekej, beru ten... Pravo, oba. Kurva. To mi dali oba dva spray. Tam je, no. Má obrží zlaka. Proto. Takhle se to používá. Kurva, je za zbraň. Já nevím, až teď se zjistí, že to je nějaký granátomet. Tady nejsou granáty v tom režimu. Pušnul. Hlídej naši vlajku, jo, Spacey, hlídej yes. Naši. Yes. Co tady ba dva? Okay. They've taken our flag. We have eyes on the enemy flag carrier. Mám furt? Počkej, co? To je granáda, ale nevím. Jo, tady jsem lootnul něco. Flygun. Pepo? Do piči. Pepo, halo? Co? Ne, já beru vlajku naší. Enemy flag. Kurva. Vydraž? Zabij ho a returní vlajku. Už je mrtvý, už jsem to vzal. Aha, dobré. The enemy polka. Has revealed themselves. Do prdele. Kurva. Je tady u mě? Dražo. Kurva! Hladej kokot. Oni jsou furt dvále. No tak jak to chceš jinak hrát? Granáty tam jsou normálně, nejsou ty vole, pravidla jsme ho zakázali. Jsou tady spike granáty, které můžeš sbírat, že jo, ty jako nemáš jako základní gransky. Ale ty sbíráš nohy, no, ty další. Máš u sebe, jo, pozor. Mě drž krutý help. Pavle, zabij ho, kde jsi? Slabý kokot. Co? Hej, to mě mrdá, ty vole. Pavle, ty jsi už proč nejsi u mě? Jo, nějaký tady můžeš vzít, no. Kde jsou Spacey, jsou u tebe? Co uprostřed, nahoře vpravo. OK. Hlídej naši vlajku. Yes, zpátky. We have eyes on the enemy flag carrier.
Kurva to vyvýšení, to je, hej, mě ta hra mrdá takhle kurva. Úplně. Ty má je kreknutý, ale nepomůže. Dobrý, zůstaň tam. Dobrý, víš jak, vyhráváme 1-0, oni proto musí přijít. To je pravda, no. Můžeme hrát na limit klíně časový. To můžete, ale nejsme pucís. Third degree burns for everybody. Jsou u nás jsou. Dobré. Nepo, počkej na mě. Je nahytovaný, z něj ho. Ale stíjí tě dozal. Já vím, no. Kurva, zabiju! Pojď tam, ale. To je zasračný zas. No je to sračka, no. Já měl si jednou cílet, ty vole. Do piče. Nebude štít vůbec nic. Vždyť vy jste tak slabí. Já nechápu, co děláte, protože Pavel. Furt jsme sami, ty vole. A proč nejste spolu, nebo já nevím, on vždycky na mě nečeká. A dost. Nehraju sám. Oni chodí furt spolu, Pepo, ty to už vždycky někam rašuješ. No jasně, Pavle, já jsem ti zachránil prdel, zabil jsem jednou do zad. Kámo, vždyť jsi mě nemohl vidět. No viděl jsem tě. Tak ty cítíš červeně, že jo? No jasně, ale nemohl jsi mít na mě ten, ne. Enemy flag returned. Enemy flag carrier revealed. Mám málo. Já jsem u té vlajky, Pepo. You're exposed, Spartan. Enemy flag carrier spotted. The enemy carrier has revealed themselves. Já to prcám tu ten si... To je taková sračka, ty vole. Je noknutej. Proč ta se... Flag returned. Centru. A ještě tady druhý, pojď. Je okay. Proč ta speciální zbraň je úplná mrtka? Dobrá je, co děláš? Musíš se umět trefit. Já se trefuju, ale musím se trefit tak pětkrát. Já budu první, jo. Běž. Dobrý, je tu. Dobrý. Trošku potráp. Okay. Dobré. Pér a běž. Nemůžu. Hej, kde? Kurva. Vydrž mi. Ne, nevadí. Nestihl jsi? Škoda. Ne. Kuba Koudy, díky za 13 měsíců, díky šéfe. Nice, good job. Běžím za tebou. Hlídej vlajkům. Zára, deti, zabil. Ty, jak jsi to přežil? Vem tu vlajku. Nevím. Vem tu vlajku. They know where we are. Power items incoming. Ops. Pojď ke mě, Spacey. Máme tady u ty vlajky. Pěkný. Strava. Pojď na ránu, byli tam oba dva. Já budu první, počkej. Jo, pojď. První. Pojď. Krmě. Jo. Jsem tu, mám to. Pecka. Ale oni zvolili naši vlajku, hele. Aha. No. Počkej, záda, to co robíš, kurva? Je to na tobě, Pepo. Co? Slabej debil. Co to je za sračku, jak můžeš žít? Baka, ona se ta vlajka sama vyčovina, ty vole. Když je na zemi, jo? Je to taková kundovina, ty vole. Staň tam u toho. A občas to ven. Ty hral Halo, ty pičo, když by myslel takovýhle pravidla. Tak jsou tam dva u svojí vlajky. Dobrý, zůstaň tam pořád u ní. Yes, jo, jsem tady. A ať se nediturne. Budu se snažit. Pepo, je to na tobě, máš minutu. Don't worry. 1 minute remaining. To nejde. Já to prostě nezapnu. Tango's closing in. Flag's yours. Go. You're exposed. Na hit. On šel za roh. Jo, prdele, já se musím naučit. Pepo, ta vlajka, ta... Bo já se respawnu. Já bojím se to returne za chvíli. Ne returne, já jsem hnedka zpátky, ten... Já nevím, kdo ty pravidla vymýšlel, ty jo. Dobře, hodně dobře. Já tomu nerozumím, kámo.
Ale to je jedno, jak dobře míříš tady v té hře. Ty jsi jen na zásobník máš štít. Když mu musím dát štít, potom je na ranu do hlavy. No, to je píčovina. Tak. To zbarek prostě nic nedělá, já tomu nerozumím. Ty to co je s tou vlajkou, kurva? Počkej, co, jak sudden death? Aha! What the fuck? Kurva. Jsi vzal? Mami. To znamená Mami. Sudden death. Že jsi umřel tak rychle, že to nechápe ta hra. Kam jdeš? Co? Sudden death ještě chvilka na výšek, ještě trochu šance. Ale proč jsi nešel k tý vlajce? No já jdu vrátit naši vlajku. Dobře. Round lost. Nice. Kurva, už jsem tu byl, do prdele. Facing elimination. Aha. Round jsou dva roundy. Let's grind them to a halt. Začátek spolu. Já si musím naučit používat ten cinder shot, to nejde. Zprava, zprava, zprava. Tady je uprostřed jeden keket, slabej. Third degree burns for everybody. Dobře. Co to je za zbraň, kurva, kde jí bereš? No, to je ten spiker. To je spiker, to bych používat. Jeden se spawnul, jeden má overshield baka. Nemá nic, nemá nic. Vydrž mi, vydrž mi, vydrž mi. Jo, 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 neboj. Však je slabý, nic se nedává vůbec. Dobré, já mě tady to spiker. Dobře, dobře, nemáš štíty, nemáš štíty, nemáš štíty, zůnos mu štíty. No má tomu nerozumím. Kurva, to je silné, docela. Kurva, Pe, pochytej! Hej, ty respawny jsou taková mrtka! Kurva. Proč bys měl respawn 6 vteřin, ty vole, ty za tu do... Ty milíčka musí být. Hej hoši, jde vám si ty vole zmenšit citlivost tady v té hře? Jo, jo, já jsem to musel udělat, no. Ale mně to nejde. Kámo, já to mám na nule, no má je tu citlivost. Na midu, nahoře. Jo, přímo, já už ho peru. Au. Já jde. Dobré, hlídej ho, hlídej ho. Mhm. Výborně. Já jsem blbej. Jsi tu toho komando? Jo, tak. Jo. Tak už to kvůli, Pavle, jo? Jde po tebou. Dobrý přebíjení, Pavle. The fuck? Kurva, skoro. Kámo, proč tady není na jedničce a dvojce, ty vole? Proč tady není... Anglickou klávesnici si dej. Ale jenom je kolečkem přepneš. Dobře, Spacey, dobře, běž. Kdyby utočili, tak ti dej tu vlajku. Jo, to je normálně. Šel ti zprava, Pavle. Co? Šel ti zprava. Já šel pro vlajku. A to prcám. Dobře, dobře. Skoč dolů, skoč dolů, skoč dolů s tou vlajkou. Skoč dolů, rychle. Jo, jo, za nás, za nás. Zada, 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 má overshield. Baká, nechů, zkusí. Běž, běž, běž. Dobrej kill, dobrej kill. Já jdu první, kdyby náhodou. Overshield mi nepomohl, no. Měl jsi, jít za mnou, kámo. Já jsem šel za toho Pepo a ty jsi byl mrtvý. Je to tvoje, nice. Ty jsi šel k jejich vlajce, ty vole. No, protože jsem měl overshieldy, no. Je nemrtvej. No a k čemu ti to bude, ty vole, když máš overshieldy, tak máš pušovat, když jsou dva, ne? Dobře. Thank you for the raid. Zabiju, zabiju, nice. Já nebyl štíty už. Hej, to je píčovina, na Entou. Já někoho zabiju a instantně, než vezmu vlajku, tak on se respawne a nerve mě dozad, to je taková sračka. Já mi tam jsou dva, ne, ty vole. Ten respawn timer je strašně nízký, nevím, proč by to... Je na midu, mělo být 6 teřin. 6 teřin, no, to pojď. Oba jsou u mě zase, oba jsou u mě. Vydrž, sekunda. Pohodička, pohodička, klidně zůstaň na midu, klidně. Jo, dobře. Power items inbound. Peťo, děkuju za host, děkuju moc. Vítejte lidi. Power item
items available. Kurva, ty vole, ty mílíčka nedávaj nic. Hej, chujovina. Pojďme zas oba mít. Nahoře, vlevo. Jo jo, já jsem naspadl. Kde je kurva? Jebe ti, kam zmizel? Na vlaku? Nahoře? Má už, jo, má už. Kurva, kurva, kurva. Běž, běž, no. Kálo, to je zbraně. Ty vole. Celý zásobník teďka, no. Vole, co to je za zbraň v tomhletom režimu, to je úplně na kokot. Jak? Ty vole, ty fakt. Dobře, dobře. Na žura, jo? Pekně, Pepo. Kurva, daj to oba, to jsou špiňáci, fakt. Co? Dead matenej, jak tohle malé. Kamo, ty už jste vděl štíty, já ti dal podržce a ty si dostal instakill. Ty vole, to nedá ani po štítek, jo? Ne, to je až tak slabý, no. Jsou oba dva u sebe, oba dva jsou u sebe. Jo. Tak je to výklenkuje. Dobře, spadně jako kon naštěstí. Oba jsou. Ten už má jenom klej. Kámo, to by se vrátili štíty a mě, ne? Ne, nevrátili, ty jsi mi nedal ani hit. Jo, jasné. Díky, stop, až to nevě, díky, že to je. Zůstaň mid. Co? Moje. Vem vlajku, vem vlajku. Tak to je halus. Když jsem kámo za zdí. Nebrej. Za vlajku, jo, vlaj. Já on tež. Pojď mi duš. Běžím. They know where we are. Kurva, jak mě dal do prdele, jeden život byl. Vracím naší. There's a no space. Jo. U mě, nic nice. Pojď, vem tu vlajku a pojď rychle. Měl jsem dozad. Já jsem měl respawn. Běž. Kurva! Mamo. Kurva. Oba jsou noklí, druhý noklí, vem pistolku. Ne, jo! Kurva! Kurva, už se mě náboje do toho. Zůstaň tam, Míčky, schovej se na chvíli. Nemůžu. Mám tam přetlak. Dobré. What the fuck? Abych se měl naučit zoomovat asi, ty jo. Oba dva na spawnu vpravo, běží mid. Přezrostní barák. Zpátky k tobě. Kurpa! Ty vole, proč se vrátili? Protože jsem dal info, že jo. Nahoře vpravo, jo? Jo, vím. Grapple shot acquired. Power item on the way. Stále middle oba dva. OK. Podobně. Do okna na spawn už. Power items available. They've taken our flag. Third degree burns for everybody. U nás už lajky. Dobré, hlídej mi. Jo, hlídej to tam. Má málo. Na spawnu. Jeden má overshield fly. Dobře, pohodička. Zabiju páju! Kde jsi? Overshield nahoře, jo? Kurva, ten overshielder. Co to je za zbraň, kurva? Pěkně. To se mi nevíjel ani jednou. Low on ammo. Můžeš dobít, vole. Kámo, to je píčovina. Musíme jí brát Spacey.
Musíme tu zbraní brát, jinak to nebude. Jo, musím se pohlídat tu kasy. Běž. Jde mrtvej. No to asi nestíhám k tobě. To mě poser. Black mám. Nice. Pojď mít. 30 seconds remaining. Jeden dead? Ty tady že? Jednou jsem zabil Pavla. Jo. Zabil. Co jsem dozvat. Dobré, to nestíhá. Ten Pavel je zmasený, ty vole. On vůbec neví. Ne, já měl brokovnici, jsem se snažil dostat co nejdřív. Dumit. Je tady ten druhej! Aha. Dobře. Nenarval dozad, jo. Thrusters obtained. Pojď ke mně. Běžím, jsem tady. Nahoře na tebou, skáče dolů. Je nízký, pojď. Ježiš. Ale proč to není na dvojce ty zbraně? We have eyes on the enemy pojď, flag na spawn. Carrier. Na spawn, ten overshield, jo? Kurva! Už je to skoro tam, rychle, zabij ho. Nice! Mole! Těsný. Hele, ty vole, já mám furt anglickou klávesnici, já nejdu mi měnit ty zbraně. Mě taky ne, tak to je jenom kolečkem, ne? Na kolečku to měl, jasně. Já na to nejsem zvyklý na kolečko, já nepoužívám kolečko. No, okay. Zbraně, to je v pohodě. Já mám normálně na kolečku. Kurva! Kurva! Je tam dole v tý noře, knockuntej. Nice. Do prdele. Já jsem se ho snažil dodělat s tím. No, já jsem si dělal. Pěkně dokropil Pepo. Rudej. Neskyl už. Na midu jsou oba dva. A já jsem docela... Jenom málo. Jdeme a overshield asi. Dobře. Do piči, jak ses tam dostal? Pepo, na tý bráně, doslova. What the fuck? Můžeš to přežít tohle? Je to ta sračka, ty vole. To je dobré, to je lepší. Je na tý bráně, jo? Nice. To je ta granát, ty vole! To je ta pulzní sračka, to je pěkně silná. A kde to hledaj do prdele? Heko, to do mě přeskočil! Do piče, proč bys běžel takhle, ty vole? Protože jsi to nepředpovídal. Hezky. Pojď tam. Tady jsou, na midu jsou ty granáty. Zpátky. Okej, okay, rušno, vydrž. Dobře. The fuck. Hlídej v lajku. Jo, hlídám. Na midu overshield. Not anymore. Do prdele, ty vole, tam byl schovaný kokot. Já jsem to přišel teď. Ty vole, to mě tak sere, ten height advantage. Je na midu tady u mě, v tom, na tom levém. Jo, no, jestli je na midu. Mrtej. Kurva. Nice. Když jdu takhle ze spoda, tak to je na hovno, ten... Hajzl. Budou zprava, Pepo, asi. Za mnou?
Co tam, co tam. Jak se musíš trefit s tou zbraní? Jsou na jich spavnou, už jdou zleva. Krásno, nejak máš si snížené štíty, to je strašně OP tento kver. WTF, to vůbec ta zbraň vůbec nic nedělá, ty vole. Za tou Pájo, za tou. Zase by sandwichy, ty vole. To musí na zem trefovat, jak s ním trefujete? No, aby se to odrazilo do něho, tam jde. Po tu brokovi si se na týhle mapy asi. Hlídej vlajku. Vidím. Aha. Not good. The enemy carrier has revealed themselves. Overshieldu mě. Vzal vlajku, jo. Jo. Jde z vrchu. Odmysl ti od počítačů. Ty vole, oni mají oba tu píčovinu! Oni mají oba, kurva! To je kokotina! Jdu to vrátit! Dobrý, když zahraj mě, prosím, to vrátit! Jde ze zhora! Ajde! Já to vracím! Tak mám to! To je slabá! Do prdel, sorry! Já jsem nevěděl, že jsi umřel! Co si myslíš, že tady jdu jen tak? Tak ty řekneš, pojď mi pomoct, tak jsem... Jsem se říct, že nedovnal. Sorry. Jsou na minutu. Jo. What, how? Kurva. Já si asi tobě tam jde? To má nějakou píčovinu v ruce. Jsem mrtvej, pojď. Pojď. Sér měl dozad. Jdou zprava, Pavle, jdou zprava oba. Ze spodu. Zada. Já ho tě. Na tom balkóně. Kurva, jednou jsem dostal. Racking up the accolade. Zlatý Apex, kurva. To je lepší jak Apex tohle. To ani hovno. Ty pičo. To komando vůbec teda, vůbec. Vůbec se necítím. Na dálku, to vlajku? Jdeme k vlajce. To mrtvej, mám to. Co jsi vás spadl k němu, ne? Enemy flag returned. Over there, hostiles inside. Nemá nic, Pavle, nemá nic. Kurva. Dogi, jestli dneska by měl být hotovej návrh. To on to stihnul. On to stihnul. Je tam furt nahoře schovaný. Jo. Pojď s tím overshieldem. Běž dál, ser na něj, běž dál. To píči, nemáš štíty u naší vlajky. Na tebou, běž, záda. Jak to, že nechcípneš? Zražnej hopnák, ber to a jdeme. Jak to, že nechcípne? Za mnou. Dobrý. Běž. U mě. Bude, to je hovna. Kurva, jsem měl furt malou životu. Já jsem měl fakt jen čtvrtku. Jde k nám vlajce, midem. Jo. Už je tam uprostřední dveří. Ale to je Pavel, to je hovna. Nahoře. Dole. Kam skáčeš, ty debile, furt? Jaký super jump? Píče. Kde jsou? Napravo. Tam no, nahoře, bacha. Není tady. Naše vlajka. Jdu. Jaj. Já sám. Vlajka. Naše? Je tohle pod vlajkou, jdu nahoru. Nejvzít. Dobrý, je po něm. Už vám je došly náboje. Co? Já umřu za zdí. Jenom je umřu za zdí, to mě pose. Jsou tak nějaký nejdy, jo? Tak jsou ty dobré. Podám jdu, bacha. Tohle
to to si zasračí, to je jenom play. Nešahej na ten overshield. Takže na vteřinu, tak to mám. No, no. Ježíš, zastavme sračka, no já. No, má ještě udržu, ty vole, tohle je kurva! Prosím, já vás dvakrát vyklepem a vy se stínete respawnout, že jo? Dobře. Budu čekat na midu. Pomáš ho? Honíš ho? Jo, pojď, dropni to. Kryju tě. Co jsem dělal? Co to kurva je? Opravdu dal IKáčko i přes štíty, jebe? To byla brokáda. To je kokot. Tady, pod na... mid, u nás. Jo. Faka ze zadu, Apple. Jo, kurva. Jaj. Ten respawn timer 100% musí být větší, to je arci chujovina. Těch 6 vteřin. Já nechci tie, ty vole. Aha, overtime. Heading to overtime, ty vole. Ty vole, my jsme... Jsme normálně... Tohle to na turnaji, to bude něco. A kámo, to je zábavné, mě to baví jak svině. Jo, je to dobré. Tyhle, kdyby nebrečeli, kurky dva, tak to bylo unbalanced, dobré. Je to unbalanced, silně unbalanced. No, to říká ten, co používá overpowered zbraň v tom dobu. Ta zbraň tam je kvůli tomu, aby si bral, ne? Můžeš ji vzít úplně stejně jako já. Je něco unbalanced. Je na midu u nás, na midu u nás. Dobře. What the fuck? Mě to prostě netrefuje ty rány. Jde vrchem, Pepo. Pojď mít. Nemůžu, mám tady rušno. Já jsem dole, ty vole. Flag return. Jdi naproti, Pepo. Tyhle, jak to, že ti vzal? Protože jsem přebyl. Pronásleduj mě. Prosím tě, jde si, ale! Tady jsem. To brzo. To je hodně jeho, pojď. Pěkně. Já, hej, to mě tak mrdá, tahle hra. Rychle, ale... Já nemůžu být všude, Pepo. Jak nemůžeš být všude? Já jsem zastavoval na jednom místě, když nesu vlajku. Ty vole, já se zastavoval naší vlajku. Běž mi jdem. Yellow, udělej ho. Dobré, já ho dodělám. Ještě už jde druhej. Vydrž, že jsi mrtvej. Běžím. Aha, nahoře, ty vole. Slepej. Ty vole, zase druhej mi dostal. Doukne na spawn, jo? Máš tam. Jo, pohodička. To jsi chtěl vzít tu svoji overpower robinu. Napravo je. Přestaň bašovat, je to úplně k hovnu. Tak když jsem mín, tyjo, tak jsem měl jistotu, že vyhraju ten baš. Pojď. Dobrá zbraň. Jsou u vlajky. Kryju to dole. Podová. Má overshield, ty vole. Nemá, udělal, má zbraň. To je úplný hovňák, ty vole, pojď. A, je tam. 30 seconds remaining. Dobře! Nemáš štíty. Pojď se. Ne vám to přijde balanced? Jo, přijde. Flag returned. Jde z levé strany. Je na tom, Pavle, jo?
kurva, boba zase. Ježíš ty vole. Ježíš Maria. To je halusno. No a co teď, jako když je to remíza? Tak remíza asi, nevím. Tak jdem znova. Remízka, remízka. Jak to může být unbalance, když platí pro oba týmy stejné pravidla? Chcete jinou mapu, nebo? Unbalance je to v tom, že když prostě jdeš pro jejich vlajku. Jo, to jsou stejné mapě, hele. Aquarius můžu dát. A zajebeš je prostě čtyřikrát, tak stejně je to k hovnu, protože oni se respawnou. Aquarius se jmenuje, nevím. Jo. Ty vole, tady je dobrý oddball na téhle mapě docela. Ale ne, dáme vlajky. Už máme ty pravidla. Ale dá se to, každý jsme dali nějakou vlajku. Jen to je prostě o taktice. No jasně, jakou chceš taktiku na to, že když v base jdeš pro jejich vlajku a zabiješ je, tak se ti respawnou hnedka před ksichtem. Než tu vlajku ale vezmeš. Lepší, dva zabijou dva. Dva zabijou dva, dva a ti dva se pak respawnou a zase je musí zabít, chápeš to? Ty prostě nic nevyhraješ tím, že zabiješ v jejich base. Proto to trvalo tak kurevsky dlouho ty hry, protože... Ale oba týmy jsme skórovali několikrát, tak očividně to jde, ne? Jo, ale ne na to, že bychom někoho zabili, to byly prostě náhody, že prostě někdo si vzal... Jaké náhody, kurva, proč furt mluvíš o nějaký náhodě, to není byly žádná náhoda. Byly to náhody, ty vole, doslova jste nás dvakrát zabili v naší base, a my jsme se jenom respawnuli a ustřílili vás. Pohodě, uvidíme, jaké to bude tady, na této mapě. Běž. Na druhé straně jsou, Pavle. Měl jsi jít druhou stranu, abys to hlídal. Tady je neviditelný skok. Do prdele. An ally took their flag. Tady je to malá mapa vlastně, že? The enemy carrier has revealed themselves. Kam zmizel? U tebe. Jo. Dva, proč měl má půl HP? Ne, nemá. Dobrý. Tu vlajku vem jenom, si hoď. Můžem, no, bacha, jde ti. No pojď, pojď ale. Dobré. Ty vole, mám asi moc velkou sensku furt. No, já to budu držet, jo. Tady, Pepo. Tak... Já nemůžu být všude, kurva. On jí vrátil. Vrátil, ty vole. Nemusíš jí držet v ruce. Já ji nedržel v ruce, on prostě jenom přiběhl a začal hned střílet. Let's run for our lives back to base. What? We have eyes on the enemy flag carrier. Kámo, ten melee jde mi, že na hovno. Typy useless. There are eyes on you, Spartan. The enemy carrier has revealed themselves. Máme tam tu naši? Jak ty vole, jak jsi to mohl pobíhat prostě? Ty jde dál co jesko nebo co? Flag returned. Vlajku jsem vrátil, jo? Jde k té vlajce? Vlastně na minulý. Je tam. Pěkně, ty vole. U tebe někde? Jo, je tady u nás. Drž. Je najtovaný. Mhm. Krása. Kurva, ty vole, bych se healoval.
Jsou tebe oba dva? Oba dva jsou tebe? Zada? Kurva. Vrátí. To se vrátí. Teď je to u spawnu. To se vrátí, no ale podívej. No, I don't... Jsou tady u nás. Ber tu vlajku. Beri, normálně ber tu vlajku. Jo. A nesprintuj, jak neví, kde seš. Přijde mě. Dobrý. Co to je za sračku tahle zbraň? Za mnou. U vlajky je svoj. Jo. Ještě za námi jeden. Ty vole, to je sračka tahle zbraň, co jsi to zase vzal? Vypěš. Můj bože, proč je to na téhle mapě vůbec nejde? Víš. Ona tady není tak přímo čará, tohle mapa. Tady vlevo, dobrý, běž. Ne, oni už jdou nahoru. Počkat. Já vidím. Mrtká mapa. Byla halus. Není to tak open, hoši, no? Tady musíte taktizovat už. Tady to stihneš vzít, no, během těch 6 vteřin. Zůstaň prosím tě u té vlajky, nebije se mnou, zůstaň u té vlajky. A ty oni běhají spolu. Je za mnou. Jsem mrtvý. Zkus vydržet. The enemy carrier has revealed themselves. Ty vole. Jde naši vlajce, má neviditelnost, jo? Jde na spawn z levé strany. Jak to bylo? Co se stalo? Vlajku na šíty, jdepej. Vracím. Já vracím Tiber. Jo. Enemy flag returned. Pojď. Over there. We have eyes on the enemy flag carrier. Double kill. Yeah. There are eyes on you, Spartan. Pichi. Flag return. Pichi. Proč mi to nejde zebrat, ta kundovina? Unlucky Pavlík, on je vždycky unlucky prostě. Dobrá mrtka úplná. Už je to jenom hra, je to jen trénink. On už vidí, on si myslel, že vyhraje těch 100k, ale. Ty vole, to je šťastka, normálně. Kámo, ty tady, ale ty nemáš štíty, já tě střílím do hlavy a nic se neděje. Já to nerozumím. Úplně to stejné. Já mám furt tendenci skákat, ale to skákání vůbec. Tohle, prosím tě, jenom zůstaň u tý vlajky, chraň tu vlajku. Prosím tě. To je všechno, co chci, prosím tě. On to má auto-aim, ta zbraň, nebo co to je? Jak teda má auto-aim? On je nesmrtelnej, ty vole, taky. Dobře, jde z druhé strany, bude naproti tobě, jak přijdeš. Mhm. Zase zbylo, ty vole! Kratka, no. Zase jeden život jenom. Hej, já to prcám fakt už. Já to fakt prcám. Ty vole. Buď na midu. Jsem. Já furt skočím a já furt skáču a prostě zbytečně...
zbytečně se mají easy trefit. Jde ti. Takový zklamání, ty vole. To je poser. Co tam jdu oba dva? Flygun ze zadu, flygun ze zadu. V naší base. Hej! Kurva, ty vole. Co je skvělý výše? Active camo inbound. Enemy flag returned. Active camo available. Kurva. Pepo, tady, zleva. Do naší vlajce, jo? Jo, pohodička. Zezadu, Pepo, zezadu má málo. Má fakt málo, je na hit. Kurva. Druhý jde hned za ním, druhý jde hned za ním. Aha, Dobře. Pojď, zabijo. Zjistil jsem to. Krása. Je to nuda. Jo. Kdy mě nebaví prohrávat ten ovnov. Ne, ale chápeš, že se to nikam nehne, ani na téhle mapě. Ty vole, však jsme dali 3-0 minulou hru, co ti jebe? Já můžu zase to, je na ránu. Jo. Tato pistolka je fakt hodnou, jo, až vlajky budej brát, jo. Je na midu. Nahnovaný. Skoro mrtvej. Kurva, Pepo. Dobre, je tam i ta její. Mě zabil ten, nevím, kdo mě zabil. Flygun. Tak mám. Neskýháme. Jdem. Ty to bude půl na půl. Na spawnu, spawnuje? U mě oba. Pojďme. Get moving. They're coming to murder you. You're exposed, Spartan. Kde máš Pepo? Macha, zadama. Jo, vidím. Co? Píči toto. Nekounu, jsem 2-1, vole. Co jsi to řekl, Pepo? To jsem 2-1, vole. Co teďka byl 2-1? Já jsem šel z druhé strany. A mě prostě u vlajky vypuštou oba dva, že jo? Přejdeme před u něj vlajky. Nice. Další oba. Nevadí, ale pojď se mnou. Tyhle mi se respadnou dřív, než se mi zregenerujou štíty, tady chcanka. U nás. Aha, já jsem ho neviděl vůbec. Vidíte mi, ale já prostě nemám zásobník na dva. Mám to. Nice. To je pali tohle, no. Dobře, já. Už je fajný. Yellow na midu, u nich. Po levé straně. Ty vole, u té vlajky je. Běž. Kurva, on si mě všiml. Kde je ten Pavel? U vlajky, za vlajku, je na midu. Dobré. Není problém. Tady mám náboje, ty vole, hezký. Druhý mě dodělal, no. A ještě, který ne obojí. Jdi pro vlajku. Jo. Jdi po ní. Kurva, pěkně. Je na hit, Pepo. Targets are over there. Tango's closing in. Active camo available.
Kurva, tam jsou oba. Dobrý, zůstaň u vlajky u nás. Flag's yours. Go, go, go. They know where we are. No, teď co? Teď se to vyřeší. You're exposed, Spartan. Video na jejich zápasy jsou v každém sportu vždycky zleva, zleva, jednoduchý, ale tady... Kurva, tam mrdvej. Tady nejde o to, že by to bylo vyrovnaný, tady jde o to, že nemáš vůbec žádný impact, když někoho sejmeš. Jak impact? No impact, když někoho zabiješ a za 6 vteřin se ti resne, tak jaký to má dopad, ty vole? No já nevím, prostě ty to nic neudělá. Když jsem hrál proti Mazimut a oni taktizovali, tak nás úplně rozdrtil. Jo? Jo jo. To snad ne. Jo dobrý, ufeši, že to byl pepa, ty vole. Kurva, jsem mrtvej. Aha, počkej, co? Level tež. Du. Co to? Bet, dávej. Mám ti, no. 30 seconds remaining. Tam jdu oba dva, tam jdu, za mnou. Jeden je mrtvej. Mají u naší vlajky. Já nemám náboje do ničeho. Dobrý, mají osmý vteřin. To nestíháme. Bacha, ještě bude overtime, ale... Ne, kdybych to stihl sebrat, piče. Nemůžeme dát overtime. Můžeme dát jenom týmovej deathmatch, aby se nebrečelo. Můžeme. Ale nevím, jaký tam dát pravidla. Asi stejný 50. Stejný jenom dáš, asi. Jo, dobré. Když 50 se hraje, vole. 50 dáme, se hraje, dáme 40. Dáme 30 třeba? Dáme 40. 40? Ale já jsem to hrál s Mazim a fakt jako se nezdá, ale jako je, stačí to. Okej. Okay. Dal jsem to dobrý, Slayer, jo. Počká, není, ale to je Slayer, jo, dobrý. Mode editor, match, score to win, dáme 40. Počkej, ale měl round limit. Počkej, já bych tady měl ale zase změnit věci podle round těch pravidel. Jo, počkat. Mod editor, já tady zase musím dát match, score to win, round limit 2 a zase musím ale zmenšit životy. Respawn delay 6, tady to je jedno. Health a damage musím dát, ty vole, kde team damage ratio, kolik to bylo, 80%, že? Pavle, když tak mi říkej, co mám přidat. Sandbox, ještě frag grenade 0. Asi dobrý. Dobrý všechno? Asi jo, no jako dobrý to není, ale zkoušíme to, no. Počkat, round to win je off. Round limit, ne, round to win dám. Baví tě to? Upřímně ne, no. Upřímně ne, jako ta hra, prostě ty vole, to už rovnou můžeme dělat ten turnaj v kotku, jako. Tam alespoň se počítají hlavy, když někomu střílíš do hlavy. Tady prostě jenom do někoho střílíš a je to jenom o tom, kdo začal střílet první. Prostě nemáš jinou možnost. Po aimu to taky moc není, protože doslova ti stačí hitovat tělo a ten, kdo začal střílet první, tak vždycky vyhraje. Nevím prostě, je to úplně, je to posykaný, je to nuda. Setnu, ne, já snížím to mílíčko. Asi jo. 50%. Mě to je úplně jedno. Tak počkat, leave game. Returněte do lobíčka. Jestli máte takový problém s mílíčkem, tak to klidně rezetněte. Ale tady jako by to bylo OPčko, tady by ti s těmi životy by ti stačil jako jeden skoro. Mod editor, jak to tady je? Health a damage. Team damage ratio je 80% teda. Jaká tam je hra? Team Slayer, jo. No pozvi nás, ale. Jo. Friends. Já se můžu připojit, dobrý. Find friends, Steam.
Takže Artix, ups. Herdin, Space. Já jsem se připojil, stačí se připojil. Dobrý, jste tam. Já jsem se připojil. Super, já to zase musím měnit stejně, takže dáme 40 minut, 10 minutový limit, round limit. Round to win day 2, ne? Round to win 2. To je všechno, respawn delay 6. Tak potom health a damage, co tady máme? Damage resistance ratio je 80. VTF, počítají se tam hlavy, je to... Ne, nepočítají se hlavy, dokud neprojebeš štíty, tak je úplně jedno, jestli hituješ hlavu nebo tělo. A prostě v moment, co někdo už nemá štíty, tak je na pár hitů, takže v ten moment se hlavy počítají, ale zas takový rozdíl to není, ale když prostě má někdo štíty, tak je lepší ho hitovat do těla než do hlavy, protože máš větší místo, co pokryješ. Střílet, Spacey, ale i tak musíme být pořád u sebe, jo? Jo. Tak, tady jenom střílíte, hoši. Tady snad nebudou... Hele, Spacey, tady je to o tom... tady je ten raketomet, jo, který je potřeba brát. Jo. Na to je dobré se fokusovat, no. Na mě je důležitý být spolu, Pepo. No, je. Round one. Slay them all! No mercy! A fakt, co to vzal, nechá z fleku. Jsou. Není to raketomet. Jo, ani nezabil, co to zase je za sračku, kurva. To je ten tvůj raketomet, co tu má bejt. A ne, to není, nebyl raketomet. Za hovno tohleto. To je ten revolver. Je pravo, je pravo, pravo. Kde, kurva? Tvá sračka, ta zbraň. Jej fakt nesnáším. Má všechno, má kamo a jde zleva. Co? Oh, prdele. Jeden je vlevo, jo, Pavle, vlevo. A jo, my vlastně nehrajeme takticky. Tady u mána našim spavnu, náš spavn, jak jste se tam vzali, kurva. Ty vole, oni už chtěli dát lajku, než jo. Mrtvej. Kurva. Tady je to taky naše steřin, ten respawn. Jo. No, jasně, to je týmový deathmatch, ne? Musí být vlevo, jo, vlevo. Ještě tady nahoře jeden. Pojď po něm. Kurva, jak vždycky mě dokážou doběhnout tak rychle? Co jde, jo? Ježiš, to jsou zas kokociny, ty vole. To je jak vešel tím míličkem, ty vole. Já měl fakt odlou životu, takže... Aha, jo, tak to jo. To stačilo, fakt. Jsou tu oba, ty vole, kde to furt bereš? Tak. Na to na tom samém místě. Jednou si hlídá čas. Čekejme na sebe vždycky, čekejme na sebe, nejsme u sebe vůbec. Já tam to jsem, dobře, krása. Já si musím zvyknout na tu sensku. Buďme spolu. Tady zpátky bazar, nahoře. Vidno? Au, to má laser. Obíhá. Jsou pod tebou, uprostřed. Napravo našel spadnu. Pojď low, vyspojem. Prčele. Na dálku, ty vole. Vidíš mi? Jo, je na nahoře, jsou oba nahoře.
Jeden spadl dolů, zleva tebe. Už ho máme. Co to je za zbraň? Ty vole, co to zas je, kurva? Ty vole, zabije ten druhej. Vydělej ho, pojď. Vydělej ho, pěkně. Jenom mám málo. Yellow. Podnává. Ty vole, jak můžu žít? Manganu, manganu. Čekla žitý a pojď. Pojď po nich. Hele, kurska. Kurva nemá nic, nemá nic, nemá nic. Ty vole, já jsem byl mutnutý, kurva, sorry. Dop. Je pod tebou, Pavle, je pod tebou. Umělem ten mutnul. Já jsem nahitovanej. Nemá nic, nemá nic, nemá nic. Já jsem zapomněl, že nemám pistol. Dop, piče, máš in the shot. Se musí střílet pod něj, jo, tohle ta zbraň teda. Jo. Dobre. Aby se to odrazilo, třeba do něho. Jo. Šel, kam šel? Je na tu krabici, jak by vlevo. Jo. Do píči, ale, dobré. To je, ty vole! Dávám páku, co se nestalo. Já. Už se otáčejí spavny, jo, už je zas jejich. Jak to funguje? To funguje asi jinak, ne? Že by se spavnovali jednu chvíli tam a jednu chvíli tam. To prostě spavnuje daleko od vás. Zrovna záleží na tom, kde stojí nepřátelé, když ty se spavnuješ. To je zas ten laser jeblej. Nemáš štíty, nemáš štíty. Já se jesu. Je ten granát, jako. U mě, proč ty jsi u mě? Já se schovávám, jsem se resoval. Ale proč jdeš se mnou? Protože jsem byl nahitovaný. Power items on the way. Jsem ti to říkal. To nevím, když jsi nahitovaný, no tak já jsem ti volám, ale to. Hej, ta burstka je úplně kovnu. Co, ta burstka je dobrá právě. Burstka je skvělá, ty vole. Teď jsem ho tím neustřílel, jsem ho třikrát, no asi neumím hitovat prostě, ano. Kde je? Tam střílí. To je tady nahoře, jo. Cinder shot tam je. Bere to. Kurva. K sobě. To je jo. Nahoře, tady u nás. Yellow. Nice. Pojď mít. Jdu. Kde se schovávají ptáčátka, ty vole? Nahoře, zase! Zára. Jsem to nestihl už. Je u tebe, nahoře? Poznám, že jsem děl. Na druhé straně. Kurva, jsem měl málo HPček, jsem mi nestihl do toho dobít. Dobrý, stane to, klině, stane to. Nemůžu se nahit. No můžeš, už, pojď. Jde pro to. Je mrtvej? Kurpa, vole, granát za sra. Je to z té země. Yep, mám to. Bacha, má zase tu odpalovačku. Jo. Chci jít spolu.
je tady s tím. Nahoře. Je, má noblý štíty. Mrtvej. Míči. Hidden Blader, díky za pět, díky, šéfe. Je, je to naproti. No, on tam je už hodiný. Katapult, vole. Splash damage. Je tam nahoře furt. A napravo od tebe, napravo. Pořád jak tam vždycky chodí. To je píčovina, tohle kolik to má nábojů do prdele. Co pak Flygane, řekl bys, že to je unbalanced? Kurky. To musím nabrat. Je to balanced. Ale zara. Jeden kreklej. No, vůbec nevím, kde je, ty vole. Jsi tam nahoře, klasicky. Zabou. Time. Pavle, tady. Kde jsi skočil dolů? Jsem měl skáče dolů. Jak nejknutej, pod tebou, jak nejknutej. Do prdele. Jedno, jsem zabil. Kurva, jak to, že umřel? Na co jsi umřel? Nevím. Nechápu, ty vole. Beru hell. Trpěl jsem ho tak asi 10krát. Nice. Dobré, druhý round dáme. Round one. Druhý round, yes. Good job, typo. Jak jsme vyhráli, jsme neměli 40. Časový limit. Já musím dát víc. Nebo já dám 30 kilů a víš. Jsi dal unlimited. Potřebuji krytí na midu. Jo. Jde pro to. Mrtvý. Ty vole, to je na píču. No to nevzal, ten jde blomo. Běž pro to. Mám to. Vzal to. Jo, pozor. Je nad tebou. Je najtovaný, pořád nad tebou. Kurva. Ježišmarja, mě obešel. Dobře. Má to von teď. To je ta brzka? Jo, pecka. Žiju. Jsem je na midu? Kde? Už ho hituju. Ježiš, tady je minimapa. Výborně. Sobě zase. Jo, pojď. Nevím, kde jsou. Taky no. Jsou nás zezadu. Jsou v té bráně. Nahoře za náma, jde to dva. Ty vole, tak tam jsem to nečekal. Co u Sindershotu? Mrtvý. Malo? Píčo, jsem ho zase mokl a hovnu. Jsem se najebal vlastníma granátama. Moc si nefandí. Nefandím, by mi to bylo vtipné. Tady, hlupe. Levo od tebe. Skáče nahoru. Nejsem tam, nemůžu ti pomoct. To mu zničil štíty akorát. Asi. Reloading. To je píčomina. To je skurvená sračka, ty kuraj. Nesíneš nic udělat vůbec. Prdele, jsou to oba kreklí, kurva! Jsme malou u sebe. Já mám pistolku. Jsme malou u sebe, musíme chodit. Tady přede mnou. Krekl jeden. Kurva.
Ty vole, neměl nic. Dobře. Takhle to musí jít, musíme být u sebe. Styx, do toho nic není, ne? Pojď tady. Jako my hrajeme na čas, Pepo. No. Oni ať nás pušujou. Bacha, mají rádi ty balkóny, jo. U mě. Jezu, Spacey. Krenkrenkle. Vy třeba tě neslí, jo. Píče, on by šel dosát. Krenkle, ale. Jak nekoupí nahoře. Power items inbound. Jeden je dole, u Active Camo. Jo, dostávám hry. A ještě na balkoně jeden. Dr, stáhni to, stáhni to. Neengagejuj fight teď. Nechoď do toho fightu. Nejdu. Tam mám Syndra. Let's go. Nemáš. Co? Jsi zabil o mě. Právě. Jsi zabil o mě. Udělej ho, Pepo. Dobře, dobře. Ten dole je v kekle. Ty vole, to je píčovina! Tak nemůžeš nic proti tomu dělat vůbec. Ne. To musíte, to musíme říct, má zimu. Ty bys radši spankr, jo? Zvládnou tebe, vždycky. Kámo, to nejde, ty jsi mrtvý za vteřinu, to není možné. Ty bys z toho krytu, kurva. Musíme to brát my, ty vole. To je jediný objektiv, který stají. Do doleva, jo, doleva nahoru. Aha. 5 minutes remaining. Jaký reknutý, jo? Ten druhý tež. No, jo, myslíš toho, jo? A jeden obchází, jo? Tobě. Kreknutý jeden? Mrtvej. Já to nechápu, kámo. Dobrý. Hello. Je na ránu. Power items available. Ty vole, je krekli, ale. Nice. Oh, je to, mám to dobré. Máš ten camo, Pepo? Jo. Má Syndra, bacha, má Syndra nahoře. Pá. Jeden najitovaný, čeho potrhu, čepej. Šílené. Kde je? Mrtvý. Aha. Nice. Jsem mu zabil granátem. Díky, jmenem Rovík nelel zastavit, díky šéfe. Pak dáme odbol. Tady jsou tam, kde jsme je zabili teď. Ale kámo, kolik to má nábojů, však to máš non-stop. Kolik to má nábojů, kurva. Co asi? No 12, nějak tak. Já to nechápu, my prostě máme v Capture the Flag 40 zabití, vole. Ty máme 9. Pohodička, pohodička, dáme odbol příště. Trénujeme. Jsem měl náboje znovna. To kulik toho chce. Skřítku děkuju za toho gifty. Jsi se zabili navzájem. Zabiják. Ne, to nemusíš, nemusíš na fermu kvůli tomuhle. Já jsou kurva. Je tam, jak se tam koukáš, je vlevo za stěnou. Jo. Taking fire! Zára. Nerozumím, co jste přišlo za nesmysly. 8 hůz to dělá prostě. Kurva, neměl ne, ta brzka mi přijde, že ta brzka moc nedává teď, nevím proč. Jo, to je jako v rankerech dává mnohem víc, no. V rankerech mi přijde taky, že dává víc, no.
to maj. Skoro dole, ty tam nejseš? Díky, za to, díky, že pes zabijal. Tam prdě, nahitoval se o mě, no. Rozjebanej, tež. Je, u kama je. Co, já jsem za rojem a zabiješ mě? Píču, střete. Jde k to, aha. Jsem mrtvej, běžím tobě. To zas má? To je mrtvej, ne. To je vtip. Mrtvý, další mrtvej. Ty vole, konečně slyším ty kroky. Ukama, vzal kamo, jo. Jak to, že mě vidíš, kurvo jedna? Je tam. Je nahoře? Vím. One minute remaining. Dole. Zase to má tu sračku. Oh. Dozor mi šel. Záratíde, jo? Jo. U Syndru a dole. Tyhle, tady je napsáno space normálně. Vytagováno. Tak. Já jsem... Má málo, jde se mnou. Lol. Díky Knedel za další, jo, jaký rozdávačný tady. Díky Knedel, díky šéfe. Tady za náma. Mahy ty. Užívej tu Cinderellu. Za tebou, tam jdu. Victory. Nice. Good shit. Chcete ještě odbo? Good job, Pepo. Jo. Počkej, voda je skoro jedna ráno, WTF? Jenom? A jo, ne. Však jsi to zapínal pozdě dneska, Pavle. No to je ono. No, tak dá bych ještě poslední odbol. Tak dáme odbol, ale já nevím vůbec, jaký tam dát pravidla. Ty stejný. Já dej to do stovky, Zkus tam dát jednou default. 50, ne? A nebo to samý, co capture akorát... No, 50 dej, no, dej 50. Ne, ty vole, 50 máš hned hotový. Proč říkáš 50, ty kokote? 150! Ne, 100 dej. 150 je normálně. Ne, normálně se hraje 100. 150 se hraje v rankedu, ne? To se hraje. A to mi děkuju za 3 měsíce, vítej zpět, děkuju. Ne, 150. 100 se hraje. 100 na 3 roundy se hraje, Flyu. Jo. Cože, 100 na 3 roundy? No. Rounds to win 3, jo? No. Dobré. Ne, 2, je to BO 3 jenom. Jo, rounds to win 2, jo, bez to v 3 roundu. Rounds to win 2, a co dalšího, respawn delay 6. Time limit dej menší. Time limit, ježišmarja, nemusím dávat menší, však to dám, dáš těch 100, ne? Do té za doby. Za 5 minut? Tak aby to dala ty. 10 tam je. Já tam vidím 5. Já taky, no. Sandbox, Fragnates 0. Pavoj, čau. Bez matek, damage resistance, ne, team damage resistance, je tam něco o team damage resistance, nebo jenom damage resistance ratio? Vůbec nevím. Damage resistance ratio, aha, takže tohle zůstává normálně 100. Carrier point frequency 2, oddball, carrier point... Frekvenci 2 sekundy. Tak, sandbox. Frag grenades 0. Melee damage ratio 50. To máme všechno. A match. Score to win 100. Já myslím, že round to win 2. Round limit 3. Dobré. Je tam všechno. Respawn delay 6. Máme to? No, klidně. A mapu dáme jakou? Mapu dáme Aquarius zase, ta je na to nejlepší. Nebo jaký jsou ty rankerové mapy? Já můžeš nevím, dát jak klidně Live Fire. Já nevím, jak se jmenujou, no. Nedám Aquarius. Co můžu dát jinou? To se zrovna nehraje odbol na téhle mapy, mám mapy? No, říkám Live Fire Day, anebo Streets. Lifefire nebo Streets, jo? Jo, ty dvě jsme ještě nehráli, tady jsi ty, a jsou tam. Jo, Streets, jo, to je dobrá mapa. Dobré.
Jo, tady se to hraje, no. True. Tak pojď. Díky, Bramro, vyknel skřítek, díky. Díky, Joši. Jinak Metla se ptá na Discordu, jestli tam dát normální kompetitivní pravidlo, nebo ne. A to jsou jaký? No, že máš dva granáty a že nepadneš vole, no, na pár hitů. Ty dva granáty, to by byl hrozný shitfest, popravdě. Jo, ale takhle víš, co to je prostě jenom jde prostě víc do Rošamba. Prostě takhle nahituješ tejpka, on ti zaleze za roh. Ne, tak prostě když něco funguje, tak se tím řiď a nenadávej na to. Ale ten deseti vteřinový limit bych možná nechal. Dal. Na co? Ale musíte myslet na respawn. Jo, to určitě no, to stopno. Protože to jsou 4v4 ty rankedy, vy to musíte upravit trošku i na 2v2. No. No, tak když tam bylo 10, tak vůbec nic nezvládáš. Ale když máš 4 lidi, vole, tak máš 4x dva granáty, time, že jo? Time to clutch, vole. Chápeš? A za každýho jo, tady člověk... Na téhle mapě je ten raketomet. Tady je raketomet, to je ještě horší jak Cinderella. Jo, ale nemá to tolik nápojů, no. Moc nemusím, ale za to volete popoji. Ale dávají se double killy jak nic, že? Bramborový kedle, děkuju moc. Spacey, vždycky musíme střílet po jednom, jo? Je zbytečné. Každý sám. Kurva, já se mi nevystřelu s tím, ty vole! Dobré, nemá. Já to chtěl vystřílet, no. Kámo, ono to vystřílelo. Jo, to než nahodíš, tak to chvíli trvá. Dynamit. Ball drop. Aha. Umálek. Kurva. Allied carrier down. Berto. Enemy has the ball. Kurva, ty vole. Zabij ho. Dej ten ball pryč. Ne, dobrý, on je dobré. Už mám plný HPčka. Ale tady jsou granáty. Dobrý, já pojďme na tebe, jo? Za mnou, no. Jsou u ballu, oba dva. Jo, já čekám na tvůj respawn. Jsem tady. Trvá. 10 vteřin to je. Co? Však jsi se měl dát 6, ne? Vítám vás v postoji. Ale je tam 10. Proč tam je 10? Kurva, to je tam píčný zbraň tohle. Čeká, vystřelí to musí. To kurva je. Granát. Granát. Berto. Knedle, děkuji zdi za gifty, třeba, děkuji moc. Jsme daleko od sebe. Lost the lead. No. Dobře, oni jsou daleko. Co dole? Tohle jsou? Jo. Ball dropped. Tohle nemá nic, jeden nemá nic. Bacha, už je tady ten dvoj. Enemy has the ball. Pepo, počkej na mě. Počkám. Jsem dal pryč, jsem asi nechal ty granáty a ten respawn time, no. M41 Spanker available. Ball dropped. Ole, pojď. Enemy has the ball. We have the ball. Hej, Spankerem to možná ubráním 2v1. Enemies on me. To už zprava. Tam jsou. In my sights. Ježíš Maria. Ježíš. Lolísek. Kolik má raket? 4, myslím. 4, ne? Tamhle jo, tamhle. Ty vole, to co je? Jde mrtvej? Taky nemám nic. Kurva, to je nějaký railgun. Kurva! No, to mrtvele, to měly být oba. Počkej, tohle už jsou defaultní pravidla, nebo? Ne, já jsem tam dal asi blbej ten respawn, já nevím proč se to změnilo. Ty fragy tam by tam tež neměly být. Že tam jsou granáty, no. Padá dolů. Tam dole. Mrtvele. Kurva. A mě, drž to. Pojď zpátky. Ale bacha na ten raketomet, tak nemají. Ještě 20 vteřin. Drž to. Jdou zprava z vrchu.
Z našeho pohledu nebo z jejího? Jejího. Našeho. M41 spanker. Drž to, tu kličku. No jo, bacha granát. Plus dva. Ball dropped. M41 spanker available. Já jsem v piči, je noknutej u toho odbolu. Ten, co má odbol, je noknutej. Kam, jsi nesmrtelnej, ne s tím raketometem. Ty bys se schoval za tu palmu strašně. Třupil jí toho spankera zasranýho. Zleva. Do prdě, mi tady dali štít. Mertou, utíkej. Jsi mi ho tam hodil. Protože bych byl i tak mrtvej. Pojď, Drej, utíkej. Ty vole. To jsem ho měl hodit na druhou stranu, ty vole. Ty děláš mrdel. Uteč na druhou stranu, pojď. My to ještě prohrajeme kvůli tomu. To píče. Kurva, dodělej ho, Pepo. Dodělej ho. Nice. Jo. Ty kdyby to Pepa nevyhodil, tak vyhráli, ty vole. Ty si děláš prdel země. Prostě na nula náboru, kámo. Kdyby si to nehodil na ty schody, ty vole. Tak já to, oni do mě stříleli, tak jsem se snažil bránit nejdřív. Bacha, jak nevezmu ten raket, ale už ho mají, ty vole. Vem to, vem ten bol. Musíme hned jít střed Spacey, jo, tady. Yellow. Kde? Vlevo. Vem ten bol a pojď. Nejdřív zabíjení, pak bol. Ježi, no to ne, vole, však zabíjet můžu já s tím spankerem, pojď. Pojď ke mně, kam. Čo, důvodník, ne? Píči. Nebo kde jsou? Pojď, tady právě. To je v prdeli, ty vole. To musím vystřílet tu sračku prostě. Pojď, dej mi to, já nemám zbraně, mám dobrý. Pojď po nich, pěkně. Berho! Ještě to mám? Kurva. Jem pryč. Zbraně, ty pičo, nic to nedělá, kurva. Co je tohle? Úplnou sračku jsem vzal. Plazmová no, zbraň, ty vole. No, ta souka je best. Cože, u mě jsou! Kurva. Do strany. Kurva, ty vole. Nice. Použij ty granáty. Používám. Jo. Není tam raketa, mám bol, ne? Za 24. Do prdele. Kurva, ten Nate byl na píču. Jsem se malem zabil tím sám. Kokot. U mě, Pavle, kam jdeš? Kurva, u mě taky! Velo. Ty vole, nemůžu. Tam ho. Dobré, mrtvej, Berto. Samo tebe. Čím je u mě, když to má? Ale oni budou mít raketomet zas. Kurva. Tak pro něj běž rychle, zkus to. Ty vole, co to je do prdele? Kurva, dobře. Je na tom, je u toho raketometu. Už ho má, ster na tom. Nice. Rychle to vemou, teď s tím. Pojď. Kde jsi, Pepo? Za tebou jdu. Pojď na druhou stranu. Jdu. All drop. Nevím to. Jo, já to vemu. All drop. Uje. Kde, kurva. Jeb je. Pojď, kurva. Jsme vůbec nevěděli, odkud jdou do píči. Z toho neměl brát, když jsi na tu bazuku. Ale kolo sebe jsme. No, já se ti to snažil hodit, no. Pojď ke mně. Haze granát ke mně. Wow. Kurva. Píči. Oba jsou mrtví. To je hektické. Lost the lead. Tam jdu haze granáty. Už jde k nám. Okej. Nepuštu tolik mezi mě.
On má furt ten raketomet. On má furt ten raketomet. Enemy has the ball. Proč to takhle pušuješ beze mě, Pavle, ale? Dejte na raketomet, dívej mi na tebe. Já absolutně nebaví tu vlej, tam chodíš beze mě. Enemy team nearing victory. Kurva fix. M41 Spanker inbound. Drž to, drž to, drž to, drž to. Jeden je mrtvej. Zase jsi to pušnul beze mě. Ber ten Spider. Tak jako ten není čas moc. Dobré, on to bude mít, on to bude mít. Dobré, dobré, jenom se schovej už, jenom se schovej. Brambor bych nedal, díky za 200 bitů, šéfe. Díky moc, pane. Dobře, Space, dobře zahráno. Díky, Knedel, díky za 200 bitů, zabiják. Tak co, konec tréninku dneska? Já asi jo. Dobré. Dobré hry. Jo, jo, určitě. GG, well played. GG. Ty máte v plánu další. Hrozná hra, ty vole. Nevím, ty vole, zítra bych dal po kachnách. Já nevím, já to asi budu hrát až 12. WTF, Pepo. Hrozná hra, to piči. Nemohli udělat Fapexu třeba. Ve Warzonech by mi to taky nevadilo, ty vole, actually. Ty vole, Warzony, prosím tě. No někdy, kde dáš hlavu, je mrtvej, kurva. No tak ty vole, to je taktické, no. Hlavně se nerozhádejte, hoši, jak u Husele. No jasně, ty vole. Říká někdo, kdo ho, říká někdo, kdo ho vyhodil, vole. Cože, ty jsi ho vyhodil, vole. Jo, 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 neboj, já jsem si to s Pavlem už dávno vyříkal, ne po tom streamu, neboj. To je dobře. Napsal ti, jo, výhrušku. No já jsem mu řekl, že jsi to votoval ty a že já ne. No já jsem nic nevotoval, si pojď na záznam, vole. Tak se podívej ty na záznam. No tak se ty podívej, no tak ostatní jsou krysy, no. Jo, moji modi, to jako, to je dost možný, no, to bylo taková šikana celý den. Já jsem ho votnul jenom poprvé, jak jsme to řekli. Pak jste to řekli a všichni to brali jako, že jo, jo, teď budeme votovat Pavla. A pak jsem votoval Fandu a mě. Zítra budu mít taky jasno asi, ale. Tyba, jestli to jednou řeknete zítra, tak já to lívnu. Tyba, jestli to vyjde, ne? Jestli to vyjde zítra. Jestli by mu to zase dali všichni, abych se posral asi. Very funny, very funny. Dobré, hoši. Jo, hele. Nebo budeš trénovat, neser mě. Cože? Co? Budeš trénovat, jo. No, tyhle Pepa byl zabiják právě. Zahraju. Zabiják, právě, že v zabijákovi jsem měl víc skillů jak on. No ty jsi bral, ty jsi měl ty opečové. Když bereš bazuky, ty vole. Na co? Ty tohle, Artix tam normálně vodní zbraň, dětská z hračkárny, asi nikdy jako ty s raketometem. tak ho měl vzít taky, ne? A tak nemůžu, když ho bereš ty, ne? Ne, jsou čtyři ty raketomety. No tak já jsem se o něj pěkně postaral, proto ty oficiální pravidla jsou lepší než tohle, protože to není jenom o tom, jak dobře umíš na někoho mířit myší. Dobré. Počkat, co? Co? Však to jde v každé střílečce, ne o aimu. No tohle je Halo, tohle není jen taková střílečka. Tak co chceš taktizování, nebo já chceš já chci Halo, ne posraný kotko, rozumíš tomu? Cože? Já nevím, ty minule si nadával, že nejde taktizovat, nebo tak, já nevím, tak chceš víc taktizovat. Ty pravidla, jak jsou teďka, tak nejde vůbec taktizovat právě. Ty vole, já bych řekl, že právě jo. To je strašně random. Já doporučuji Casey to zahrát proti Mazimu. Ten ti ukáže, jak jde taktizovat, ty vole. Jo. Zkus zápas proti němu. Možná bychom měli zkusit, no. Zkus to, protože mě to úplně zničilo naděje, ty vole, na dobré místo. Já už jsem malem rozkousal, ty vole, myš tady u toho, když jsem hrál proti ním. Ty vole, tam si ani neškrtnete proti těm dvou. A Mazim má nějakého dobrýho, jo? No ty vole, zabiják, prostě jeden vás na bejtí, druhý dozad vás dodělá jako šílenost. Ty vole, to jsou tryhardi. Neustále permanentně ty nejlepší zbraně si hlídají, taktizování normálně, no, šílený. Tak jako to by mě šlo, no, ale ten aim, ty vole, no, tak no, ale to musíte každý den v customkách, jak on s kámošem rád. Ježišmarja. To bys musel vzít Artixe, zatahat ho za prdel a říct mu každý den aspoň hoďka trénink v customkách, ty vole, společný. Artix trénuje aim v Apexu, vole. Ty vole, musím dát mastera v Apexu, chápeš? A ještě jo, jsem neviděl Spikea, který si vzal nějakýho progamera. Jo, to je bývalý progamer, no. No, tak to bude první místo, Mazi druhý a uvidíme, kdo bude třetí, čtvrtý, no. Jo, no.
Zase to nemusíme tolik hrotit, zase to je for fun, ty vole, rozumíš? Jo, však jo, ty vole. Jo, 100 tisíc, no, for fun. No tak ty vole, 50, pade tam, ty vole. To by děláš za jeden to řekne, stream, ale... To řekne někdo, kdo tady má ty vole tisícovky subů, ty vole, rozumíš? Ne, asi. Hej, jeden měsíc, to je přesně ono, ty vole, já prostě jeden měsíc mám 10 tisíc subů a prostě najednou jsem prostě zámožnej a už tu podporu nepotřebuju. No to je přesně tak. A jakákoliv věc, co je za peníze, tak prostě jo, ten to nepotřebuje, ten měl jednou 10 tisíc subů jeden měsíc. Protože lidi pogiftovali na narozeniny a strašně byli na ní hodní. Kdo? Co? No lidi, to mě prostě se rozjel na ty narozky, že jo. Žalud tež má pro gamera, no, Space je taky pro gamer. Počkat, Žalud má pro gamera? Má Regio. Ježiš. On hrál profesionálně PUBG hrál. Pane bože, mě je zle. A to je jasný, jestli všichni mému najít nějaký v FPSkách, že jo? To je úplně jasný. No a streamujou všichni? To Spike psal. Podle mě to bylo míčený na mě. Já jsem jedinej třicátník, co si nevzal na jeťáka v FPSkách. Cože? Jsem doslova good gamer, ty vole. Ty vole, doslova Artix je největší na jeťák. Jo. Co to má znamenat, Pavle, tohle z toho jako? A máš Master Fapexu? Proč nemluvíš? No Master Fapexu ještě nemám, kurva. Ale mám nahraných zatím jenom 200 hodin, takže to je v pohodě. 200 minut, jsi říkal? A hodin. Aha. Od té doby, co to hraju pořádně, jsem nahrál asi nějakých 80 hodin, no. No tak takhle pořádně budeš hrát Halo. Zítra nástup na customky. Vle to vůbec, mě by ta hra musela bavit a to je nejhorší, že ona mě vůbec nebaví. Ježišmarja. Mě to baví, ty vole, to je prdel. Kdybys byl pro gamer Pepo, jako tak bys hrál customky. Takhle mě to baví, když jako hrajem proti sobě a tak, to je prdel, víš co. No to jo. Ale ty vole, jako že bych to tryhardil a tak, to fakt ne, ty vole, tolik mě ta hra fakt nebaví. No to nesmíš hrát solo, ty vole, to musíš hrát s někým vždycky. Mě prostě sere, jak to je RNG. Jaký RNG, ty vole? Mě serou ty štíty, chápeš? Že ono je vlastně úplně jedno, komu strefuje. Ty doslova hraješ Battle Royale, který jsou nejvíce RNG podle toho, co ti tam spadne prostě na začátku za zbraň a tady RNG. No jasně, ale týpkovi vole dáš 4 hlavy a je mrtvej, že jo, když máš dobrý aim. O to jde. No, tady potřebuješ dobrý trek. Nedla, děkuju za další 2 suby a 200 bitů, děkuju moc. Právě, že když máš ty štíty, jako můžeš klidně střílet do nohy nebo do hlavy. A no jasně, stejný. To jo. Až když ten štít nemá, že jo, tak potom vole záleží, kam hitneš. Je to týmová taktická hra, ty vole. Je to unikátní, Battle Royale je taky. Cože? To Battle Royale je taky, že jo. No jasné. Ale tohle je trošku více. Dobrý den. Šlukbong, děkuju za 3000, je tady zpět. Šlukbong. Dobrý. Tady právě nestačí, že jeden profík a je druhý slabko, tady fakt potřebuje, tady i jako profík 2v1 nedá, pokud nemá nějakou dobrou zbraň, že? No to určitě ne, no. Jo, to je pravda. Vítám vás postoj s Erdinem. Já nevím, mě to přijde dobrý, ty vole, doděláme turnaj a už to nikdy nezapnem, takže... Nedla, děkuju ti za subíka. Watch to day! Já jenom čekám, až bude tu jako nějaký komunitní invitational streamerský v něčem jiným než v FPSku. Ve Fall Guys byl. No ve Fall Guys, no. To byla jedna věc a tam mě Mazi nepozval. Ty vole, no, chtělo by to něco ve Fall Guys dělat. Protože si myslel, že jsem falešně. Twitch Rivals se spojilo s Crypto.com, tak doufám, že budou nějaký Bitcoin odměny teď. Jako fakt? Jo, Crypto.com, jak mají reklamu s Mattem Damonem normálně, tak to rozjeli ve velkým a sponsorujou teď Twitch Rivals. Aha. To je hustý. Okej, okay, no. Oni rozjeli šílenou jako marketingovou kampaň. To je hustý, no. No tak to ono, už rok jsem neměl ban, tak možná mě i něco nabídnou. No, já tež bych chtěl, ale jako záleží v jakých to bude hrách, no. TFT. Ale ten Mazi má... Tak oni ozývají Mazi muže a ten si vezme do týmu největší najeťáky ze svých řád, takže my moc šance nemáme vždycky. No to ono, a ty se ozývají jenom Mazimu. No, protože jenom s ním jsou v kontaktu. Počkej, oni mu nabídnou... On je kapitán, jakoby reprezentant České republiky v tomhle. Oni mu řeknou, že jsou kapitán a nabídnou mu seznamu streamerů. To není tak, že si vybere on svoje. Vybere, oni mu řeknou, slož tým. Aha. A neměl by to být Vojta?
Vojta jim neodpovídá na maily. Ne, ne, asi. Však za Vojtu ty vole odpovídá metla, ne? No teď už jo, no, ale dřív, když se s ním snažili spojit a snažili se mu poslat mikinu a takový věci, tak jim neodpovídal. To se těpil, ty vole, pak to chčiju fakt, ty vole. To je řízek jak svině, ten Vojta. No jo, no. To máte ze dvou zdrojů? Jo, to říkal Vojta. Že jsi, to je ten vtip, to je ten vtip od Vojty, že jsi mu nezaplatil za ten Warzone, nebo co to bylo. To jsou running joky. Aha. Halus. Dobré, já půjdu, hoši. Dám jo, já taky jdu. Dobré, čau. Mějte se. Tak jo, se. Čauko. Čau, Mazi. Hele, co si myslíš o těch pravidlech? Já vím, že... Aha, já za sebe dodám, pravidla jsou podle mě dobré, vybrána pro 2-2 ve hře, protože tam je jiná dynamika, plus udrží halo tematiku a šilnost power-up, plus zábavný pro diváky, menší bere jednodušších má, plus omezí potenciální frustraci hráče, například vůči Imba Bešům. Ha. Mazi, já souhlasím, ale myslím si, že ten respawn, že by fakt měl být 10 sekund, obzvlášť u té vlajky, my jsme to hráli a přijde mi prostě... Takový strašně divný, že někoho zabije, že jich basically u té vlajky, když to brání. A vlastně prakticky nic s tím nezískáš, protože než se ti obnoví štít, tak ten tapek se respavne. A pokud to není ta úplně mini mapa, mapička, kde to jako stihneš s tím zdrhnout, ale fakt jako při nejlepším on ti... Pojď Discord. Ok, dobře no. Já jsem na Discordu pořád, Mazi. Čau. Hele, tak odpovím ti na vlajku, jo. 10 vteřin je nehratelný. V podstatě, když zabiješ na konci první třetiny tým, tak za 10 vteřin doběhneš a odevzdáš vlajku. Takže v podstatě jeden fight vyhraný znamená, že máš vlajku odevzdanou. Proto jsme to stahovali dolů, 5 vteřin, to bylo nehratelný. Ty si vlastně vyhrál fight v té první třetině, přebil si zbraň, a doběhl si vlastně přesně do poloviny mapy a už se spawnoval vlastně na ty tvoji půlce a vlastně tam začínal znovu fight. A když on to vyhrál, tak on vlastně už to mohl vodnit zpátky a bylo to jako takový jako voničem. Bylo to velmi těžký. 6 vteřin je takový jakoby úplně ideální time, co jsme zjistili. Já jsem jako mám 20 hodin nahráno, jo. No. Jenom těch customek, takže proto ty pravidla takhle jako mám otestovaný, že těch 6 vteřin je ideální. Já bych dal aspoň 8, nám se několikrát stalo, že nás zabili, jsme bránili vlajku a my jsme se prostě stihli spavnout a prostě jít do nich znova. No. Přijde mi, že se ti ani nevyregenerujou štíty, potom co dojedeš třeba druhýho a ten první, který ho zabil ze začátku, tak už ti tam jede znova. Hele, tam tohle je jako, bych řekl, že get good, no, víceméně, protože jestli po vyhraném fightu za 5 vteřin si neposuneš aspoň o třetinu, tak je to jako se špatný, no, protože když dám 10, když dám 10 sekund, tak doslova celá ta hra skončí během minuty, protože vy nestihnete za tím lepším hráčem, který si vyzná na mapě doběhnout a udělat cokoliv. Řekněme, že prostě já s Ghostem, když budeme hrát proti, já nevím, cloudově a režimu, když dám 10 vteřin, tak doslova máme 3 vlajky vyřešené za 2 minuty a je to 3-0. Protože prostě když ten jeden fight vyhraješ a tady musíš vyhrát ten fight, protože když jeden hráč je špatný, tak to bude jako hodně těžký, tak nemá šance jakoby se bránit. A tím, že je tam 6 vteřin, tak ten druhý tým má šance jako, když prohraje fight a prohraje vlajku, tak má šance se respawnout a ještě bojovat a zkusit to orvat. A když to vyhraje, tak svoji vlajku se vrátí zpátky a může začít suspletit útokem. Těch 6 je fakt jako optimál. No jenže co, když ten pak už drží vlajku. My jsme hráli teďka proti Flyganovi se Spacem a bylo to takový vyrovnaný a přišlo mi, že hodněkrát se stalo, že my nebo oni nás prostě jsme zabili u té vlajky, vzali jsme vlajku a borci už nám stříleli jako dozad, když jsme zdrhali. No tak to se zdrhali pěkně pomalu, protože to trvá 6 vteřin. No bylo to na té pouštní mapě, tak takový to pouštní město. Jaký pouštní město? Jo, bazar. Bazar. No. No doslova za 6 vteřin se dostaneš od spawnu za prostřední barák, podle mě. Tak to jste šli jako hodně pomalu. No tak když v moment, co zabiješ, tak jako a stojíš u vlajky, tak to jo, no. Ale ty prostě ho zabiješ a musíš k té vlajce doběhnout, že jo? Jako k jejich? No.
Ale oni se nespawnou na svojej vlajce, vy tam, vy zabijete u jejich vlajky, doběhnete, vezmete vlajku, oni se spawnou plus minus na vašich balkonech, takže vy dostihnete doběhnout do toho baráku s balkonem, oni v tu chvíli jsou u vašeho balkonu, potkali se v balkonu. Když ten fight vyhrajete, vy se přesunete plus minus k vašim balkonům, oni se spawnou ve svých balkonech a budou vás muset dohnat, takže vy jako... Ty nemůžeš mít jako, že vyhraješ jeden fight a máš vyhráno, že jo? To je prostě, ty hry byly krátký a vlastně ty nemáš, uděláš jednu chybu a máš prohráno. Tak když se vstřed respawn, tak máte jako několikat fighty o, je to jako, ne že bych jako byl jako sportovec, jo? Ale to máš jako prostě americký fotbal, ty se posouváš postupně, jo? Ty vyhraješ takže... jeden fight, posuneš vlajku trošku blíž, dáš druhý fight, když vyhraješ, posuneš ji zase blíž, když vyhraješ, tak nejspíš ji odneseš, když prohraješ, ta vlajka se vrací, začíná to od začátku. A mezi tím oni to čas prostě zkoušení. Si myslíš, že když se ty týmy sehrajou, tak to bude balanced, jo? Je to určitě balanced, jako my jsme nahráli, já nevím, kolik jsem odehrál, třeba 60 zápasů. Zkoušeli jsme 10, 7, 6 a 5 vteřin. 5 je strašně málo, 10 byl úplně nesmysl, těch 7 bylo skoro akorát a 6 nám přišlo úplně optimál. OK, dobře, a co ty granáty teda? No granáty, třeba Fly říkal, že prostě granáty mu chybějí. Já ti rovnou můžu říct, že kdyby tam byly granáty povolený ve dva ve dvojce, tak budete dostávat naučený granáty ze spawnu na spawn. Ale tak jako když tam je 4v4, tak to máš dvakrát tolik granátů, to je podle mě irrelevantní, jestli je to 2v2 nebo 4v4. No ty granáty je tam úplně extrémně moc, že jo, jakoby víceméně. Kde? Ve všech modech. A tam, takže ti tam prostě vadí granáty obecně. Ne, tak těm granátům je hodně k tomu, aby ti to zničilo ty štíty. Okay? No, ty granáty jsou k tomu, aby když někdo zaleze za rok, po tom, co si regeneruje štíty, tak aby se za ten rok mohl nějakým způsobem jako vytlačit. Já myslím, že granát je counter na to, že máš jako strašně jako velký štít. A ten velký štít je problém ve 2v2, protože když je tam tak velký, tak se střelíte strašně dlouho. Ve 4v4 ten štít padne docela rychle, případně ho můžeš granátovat a štíty oslabovat. Když hraješ 2v2 a necháš základní damage těch štítů, tak si bitka čte neuvěřitelně dlouho. Potřebuješ prostě dva zásobníky vole pomalu, když ten typek se vyhejbá na armor. Jo. Teďka je snížený damage štítu, to znamená, že máš menší štít, protože to je 2v2, a zároveň, když máš menší štít a měl bys si tolik granátu, tak by to tady prostě by si uměl na granáty pořád. Je to jakoby nechtěl bys dát alespoň jeden granát? Protože mně přijde, že prostě to se, je z toho takhle kotko. Že prostě jako to... nemáš žádný taktický možnosti, nemáš ten beš na blízko pomalu ani, je to prostě o tom, kdo líp střílí. No máš tam typovat upy ještě k tomu. Jako jeden granát by byl asi jako pěkný kompromis, možná když jako všichni budou chtít, já jsem jako pro. Já jsem se o tom bavil s Metlou, že vlastně jako my, když jsme to začali zkoumat, tak vlastně ve 2v2 spousta věcí byly rozbitých. Takže jsme se podívali, protože ve 4v4 to prostě hraje jinak a tam ten balans funguje jinak. Ten balans v Halo udělaný tak, že vlastně všechno je OP a zároveň se to vlastně jako vykrývá. Aha. A když jsme se podívali na to, jak to mají třeba ve 2v2 jako v turnajích udělaný, tak jsme se tím inspirovali a vlastně ve finále to bylo moc jako nudný, že to nebylo Halo. Že například prostě raketomety, tyhle ty věci. Tak jsme to jako všechno vrátili. Ale museli jsme vybalancovat to, aby že prostě tady méně hráčů. Jako ten, když tam bude jeden granát, tak si myslím, že se nic jako zlýho nestane, takže jako já jsem klidně pro. Já si myslím, že by to bylo fajn, protože takhle se mi stalo hodněkrát, že jsem třeba nahitoval borce a on si stoupil za roh, aby si vyregeneroval štíty a prostě ty v ten moment nemáš žádný prostředek, aby ho od tam tady dostal. To je jako good point docela, no. Jako, já s tím problém neměl, protože já jsem sbíral granáty. Oni se dají sbírat, no, ale myslím si, že právě jo, ale jako pro ty, jeden co granát, to nezbírají třeba. Jeden granát je docela zajímavý point. To mi přijde, že to jako vlastně jako docela fajn. Protože jeden granát tě nezabije, takže vlastně když někdo naučí klanový granáty nějaký ze spawnu na spawn, tak ten jeden granát tě reálně nedá kill, takže vlastně jako není to disbalancnutý, jo, takže vlastně jeden granát za to klidně vylobuju, to mi přijde jako dobrý nápad, to mi nenapadlo ani upřímně. Ok, dík. No a jinak ten bash asi jako já jsem s tím, já to mám rád, protože jsem takovej prostě chivalry hráč, jo, ale je mi jasný, že
to musí lidi, co spíš rádi střílej, srát, no. Ale on byl jako hrozně opět, že hraješ 2v2 a ty máš vlajku nebo lepku a ty jasně. Dost často můžeš v podstatě na jednu ráno ho zabít a to myslím, že je frustrující prvek, když budeme hrát 2v2 turnaj. Že ty prostě budeš nahánět prostě týpka, on ti z otočky bešne a jim se z něj odělá, takže řekneš, ty, co to je za pičovinu. Proto je ten bash snížený o 50%. Takže reálně ten bash zabíjí, když máš pryč armor, v podstatě nastavený přesně tak. Bash dává na jednou, když je armor pryč. Mm-hmm. No tak on, když je ten armor pryč, tak v Halo to prakticky znamená, že ten borec je jako na hit. Do hlavy na hit. Do hlavy na hit, no, do těla tak na 2, na 3. Ano, a když jdeš lepku, tak právě tím jakoby jebneš, že jo. Teďka v defaultní armor ten bash je takový, že on může mít třetinu armoru a ty ho zabiješ bashem na jednu. Mm-hmm. Což podle mě ve 2v2 s tím respawnem by bylo celkem jako nepříjemný. Ty prostě budeš nahánit od bolu týpka, zabijete jedno, druhý zabije druhý, je to 1v1 a bolec si dá prostě instantně bash lepkou a přijde mi to jako frustrující prvek pro kompetitivní hraní. Proto jsme to trošku snížili ten bash. OK, no. My jsme to jako řešili, já jsem jako to řešil s Metlou, že jestli jako nedáme úplně default, protože když se dá úplný default, tak tím pádem nikdo nemůže mít žádnou výtku. A nakonec jsme si řekli, že jako možná někdo si bude stěžovat, že to je jako něco jiného, než má přímo na rankedu, ale jako doufali jsme, že to dává smysl, protože jsme to upravili na 2v2, aby to nebylo úplně jako, aby to nebylo frustrující prostě pro nás na hraní. A ten jeden granát dává smysl, podle mě. Ta schovka, to se děje často, si myslím. To máš docela pravdu. A pokud si ten jeden granát přesně sejmeš ten moment, tak to docela dává smysl, no. No, okej. Okay. Dobře, no. Já se hádat nebudu, no. Ty to máš víc zkušeností rozhodně, tady v těch no další je třeba trojanka, jo. A ještě jedna věc. Třeba trojanka, jo. A čekaj, tam okno. A my jsme se o tom bavili s Flyem, že vlastně on je v rankedech jenom trojanka plus ty zbraně, že jo? Většina těch zbraní stojí, no, většina těch zbraní stojí ze Village prdel, víceméně, to si budeme. A ta burska je dobrá na blízko i na dálku. A tam to máme defaultní nastavení, to je vlastně defaultní nastavení to těch pravidel. A máš tam AR-ko a pistol. A v podstatě ta AR-ka je dobrá jenom na blízko. A ta pistolka je dobrá jenom na střední vzdálenost. Na dálku tady nic není, protože to je malá mapa. Takže ty v podstatě máš tady dvě zbraně, které používáš a střídáš podle toho, na jakou vzdálenost seš. Pokud dáme trojanku, tak to střílíš prostě všude a celá hra bude vypadat stejně, všichni budou běhat s trojankama. Tady máš aspoň dvě zbraně. Fly se na to stěžoval a říkal, že trojanka prostě, že to je jeho zbraň a že kdybychom měli trojanky, tak si neškrtneme a když jsme dali trojanky, tak jsme vyškolili ještě víc. Protože ta trojanka je, protože ona je strašně OP. Ty dáváš prostě 3 hity přes celou mapu. Když máš aim, tak to prostě rozdáváš ještě víc. Takže my reálně ty pravidla jsme nastavovali tak, že máš teďka jakoby dvě zbraně. Jedna funguje fakt jenom na blízko, protože máš šílený jako spray. To je ta základní AR-ko. A ta pistolka je na střední vzdálenost. Plus ta pistolka rozjíbává štít na 5 ran. Zatímco AR-ko na 10. A je to otevřený víc tomu lootování, no? Je to otevřený, máš dvě zbraně, jednu si můžeš nechat, že podle toho, jak se s čím hraje. OK. Dobře, Mazi. Tak jo, já to otestuju ještě, ty 2v2, budu to dál zkoumat, třeba až se naučíme v tom chodit, tak se k tomu budeme tvářit líp. Uvidíme, co ještě řeknou ostatní a... Ale není to dělaný, abych vyvolal získat nějakou výhodu, jo? Je to prostě dělaný tak, že... No jasný, já to chápu. Omezení frustrace, upravit to na 2v2, aby to zase nevypadalo silly prostě a aby to nebylo frustrující pro hráče a v dobrý víře. Takže a v dobrý víře ten jedenkrát s tím souhlasím, to mi přijde vlastně docela fajn řešení. Já nevím, proč jsem to měl jako buď on nebo off v hlavě. No jasně. A vlastně jeden granát dává smysl podle mě, no. To je cool. Okay, dík. Okay. Jinak tak zítra, ty budeš zítra na těch kachnách, že? Budu. Jo, super, tak se těším. Tak jo, díky, měj se. Taky, měj se, ahoj. Okay, lidi. Tak jo, hele, já už se rozloučím. Jo, nevím, kdo z vás se bude chtít dívat na vole, ale ještě tady je premiéra nového Week of Legends, kdo na to čeká. Tak já to pustím a preventivně se rozloučím, jo.
Takže mějte se krásně lidi, přeji vám dobrou noc, uvidíme se zase dneska večer u nějakých těch susí hus. Připomínám, že kód vykřičník OneBlade, jo, vykřičník OneBlade, máte tam link s 20% slevou na jakýkoliv hybridní zastřihovač do 10. docela fajnovej vánoční dárek, holí to fakt dost dobře. Tak jo, mějte se krásně, ahoj. Mua. Udělám.